já jsem slyšela, že jste patronkou. Co obnáší být takovým patronem? Tak já jsem slyšela, že patronů je víc, máme víc patronů, každý jsme vlastně patronem nějaké té kolekce a tak nějak jsme vlastně tváří nějaké kolekce, nějakého návrháře, tak si myslím, že to bude taková příjemná povinnost pro mě být na místě, dívat se na krásné přehlídky a podpořit vlastně svojí přítomností tvorbu šikovných, třeba i mladých, nových, začínajících návrhářů. Kdybyste měla pozvat nebo vlastně navnadit lidi na Top Fashion Week, co byste jim řekla? No tak ať se samozřejmě přijdou podívat, protože móda je součástí umění a umění vždycky lidi povznáší, to znamená, vždycky si tam člověk najde speciálně v té módě něco, co promlouvá speciálně k němu. Myslím si, že to bude krásný den v krásném prostředí a že to bude taková jako hezky strávená sobota. Takže si myslím, že pokud nemají program na ten den, tak určitě tím, že přijdou na Fashion Week, tak určitě nebudou litovat a budou se příjemně bavit.